Tak dobrý večer vám přeji. Vítám vás na dnešním webináři, který se odehrává už ve 12. měsíci roku 2019. A pro začátek já bych vám zde pustil krátké video, kde je transport našeho tropického unikáru do Spojených arabských emirátů, do města Šarži. Takže vychutnejte si tenhle ten krátký úryvek, stejně tak, jako si ho vychutnává pan Junický. Myslím si, že to zaslouží celý tým, který se soustředil na výrobu toho tropického unikáru, tak zaslouží náš dík k tomu, že vlastně už ta zkouška se proběhla ve Spojených Emirátech za přítomnosti vládce Šarži nebo primátora Šarži. Teď vám pustím druhé krátké video a je to přímo z centru Minska, hlavní město Běloruska, kde naše doprava je právě tou strunovou dopravou, tou úplně nejokatější dopravou a nejluxusnější, bych řekl. Tak tato doprava je vedena v jednom takovém obchodním centru, kde přímo sídlí pan Junický a jeho manželka Nadežda Kosarová jako marketingová ředitelka, tak si také toto video vychutnejte. A první záběr je, že v podstatě ten náš traťový systém je přesně vedle tří budov a právě vedle té, kde pan Junický sedí. Takže já můžu tak předpokládat, že to právě chce vést před svými okny. Takže užijte si tenhle ten minutový záběr. Fajn, tak a přikročíme tedy k webináři, k technickým, osobním i seznámení s technologií, seznámení s panem Junickým jako hlavním konstruktérem a s dalšími událostmi, které už nás v dnešní době provázejí jako fakta a realitu. A
Jsme u projektu, který je pro nás všechny jako celoživotní v podstatě šance se do tohoto projektu nějak zainteresovat, udělat, spojit společné síly, vědomosti, a nebo i tak třeba si nějakým způsobem podle tohoto, co já vám řeknu v té druhé části, v té, řeknu, investiční neboli finanční příležitosti, to, co já vám řeknu ohledně této možnosti. Tak, úplně jako první bych vám chtěl říci, že takováto kapacita profesor inženýr Petr Staněk o nás veřejně hovoří. Tento úryvek, to, co tady vidíte napravo, tak jsou v podstatě jeho slova z jedné přednášky, která se zaobírala průmyslem, já si tady vezmu ještě tu moji střelku, která se zaobírala průmyslem 4.0. A to, co on má za vědomosti v jeho letech, z jeho kariéry a z jeho nabitých velkých a obrovných zkušeností, tak já věřím to, že tyto jeho informace, které jsou veřejně dostupné na YouTube kanálu, kde si najdete Petr Staněk, tak uvidíte různé názvy možností nebo různé názvy těch problematických částí, ať už se týká ekologie, vody, dopravy, urbanizace, dá se říct i zdravovědy. Pan Staněk zaobírá obrovskou, ale obrovskou část svých vědomostí ve všech snad oblastech lidského žití a bytí. To, že jsem vám sem dal ten úryvek, je o tom, to, že náš projekt už je veřejně viditelný. To jsou veškeré informace, fakta a reality, které by měly proklouznout, které by se měly dostat mezi veřejnost. To, že tito lidé, kteří vědí, co tento projekt může přinést lidem, jednotlivým lidem, jednotlivcům, fondům, velkým podnikům, a v podstatě samozřejmě tato doprava je zaměřená na tři obrovské části, které já vám tady řeknu během prezentace. Ale tady toto všechno, to jsou slova z toho videa Průmysl 4.0. To znamená, že vidíte, že pan Staněk jmenuje společnost Skyway jako nejekologičtější dopravu v dnešním současném průmyslovém světě. Nejméně destrukční je Skyway. Mám toho tam dost, takže jedeme dál. No, takže přijmete, prosím, přijmete pozvání na vánoční konferenci, která se koná 7. až 8. 12. v hotelu Kosmopolitán. Je to Brno v Bobby centru. Novodobý projekt na záchranu planety, ale samozřejmě i my se tím můžeme nějak zabezpečit. Tady je cenové rozpětí 600 korun, začíná to na 600 korunách a končí to na 2600, pokud se budou lidi chtít zúčastnit i večírku a druhého dne. Tady je celý program. No a tady jsem vám dal vlastně fotky, pro koho ten náš projekt je, dá se říct, zaměřený. Je tady náš Mirek Kuchválek, který je obrovským srdcařem pro společnost Skyway, ale i nejen pro ní, ale je to i člověk se srdcem na dlani. A samozřejmě, jak já tady mám, tak toto jsou právě úryvky nebo záběry z ekotechnoparku. Sám Mirek má první svůj ekofest nebo návštěvu ekofestu na prsou, to znamená kde? Na srdci. A to, že i to je ten projekt pro děti, tak to vám právě ukážu v té finanční části, že i
tento projekt myslí na děcka. Dovolte tedy, abych i představil já sám sebe. Rudolf Weigl, jméno mé, jsem expertem společnosti Skyway Capital. Tady vidíte i mě v průmyslové budově nebo v systémové budově, která se právě nachází na polygonu v Marině Gorce, 60 km od Minsku. A já si tady jsem si našel to své jméno, kdy já jsem vlastně prvně zainvestoval do společnosti v květnu 2016. A tam já ukazuju na své jméno, je to hvězdné nebe investorů. A samozřejmě i ten můj úsměv vyjadřuje to, v jakém projektu jsem a co já od něj očekávám. Moje kariéra byla tady, jak vidíte, 25 let ve Škoda Auto Mladá Boleslav od roku 1993 až do července 2016. A tady, jak vidíte, o 2 měsíce dříve, v květnu 2016, jsem potkal tuto společnost. A během vlastně mé kariéry od 2016 doteď, tak tady je můj status ve společnosti Skyway Capital, kterou jsem dosáhl roku 2017 v srpnu. A i něco o tom, co vlastně já jsem v té kariéře byl a co jsem dokázal. Tady ve Škodě jsem začal jako dělník na lince. Dával jsem pro ty zdatnější a techničtější, dával jsem kliku do motoru. To znamená na lince, na montážní lince motoru. Tady ve Skyway to začíná partnerem. Po několika letech jsem se dostal jako automechanik sportovních vozů. Musím říci, že moji kariéru teď zastupuje můj syn, protože ten už necelý rok pracuje i v oblasti sportovních vozů. Tady to ve společnosti je jako konzultant. V další profesi jsem byl jako specialista garancí v servisní síti. Další profese mi dala koordinátor logistiky. A tady jsem se prvně potkal, vlastně nebo setkal se zahraničními projekty v zemích Nižní Novgorod, Rusko, Čína, Šanghaj a pak to byla Indie v městě Pune. No a tady už je to funkce nebo partnerský status mistr. A v poslední řadě jsem pracoval jako vedoucí zahraničních projektů právě, kde jsem se seznámil s těmito zeměmi jako na logistice. A tady po mně prahnul jeden mladý inženýr, který mě vzal do týmu v roce 2009 a kde jsem i z tohoto týmu v roce 2016 v červenci vystupoval. No a tady už jsem v podstatě byl na statusu expert. No a samozřejmě tady vidíte, že mám ještě před sebou 2 kariérní stupně, které na mě čekají. Tento úryvek je jednou z nejočekávanějších, řeknu, knih, které jsou pro banky, fondy, developery, velké investory, finančníky, je takzvaný white paper, bílá kniha. A v té bílé knize se píše, co v podstatě ta naše technologie Skyway znamená. Je o ekologii, šetrnou dopravní infrastrukturou. Naše technologie kombinuje inovativní vývoj v oblastech i stavebnictví, zemědělství, i biotechnologie. Naše vozy, jak vidíte, jsou umístěny na druhé úrovni a pohybující se po speciálních kolejnicových strunových tratí. To je tady, to je to gro vlastně, to je ten, řeknu, patent hlavního inženýra pana Junického, seznámím později. Úplně řeknu nejobyčejnější seznámení, co je
tou naší dopravou, co řeší. Řeší veškeré zácpy, neznečišťuje ovzduší, transport je na elektrickou energii, bez vlivů vedlejších atmosférických věcí, bez hranice realizace. No, my ty sloupy prostě můžeme použít, postavit kdekoliv. V bažinách, v korytách řek, v rybnících nebo na krajích řek, ať už i třeba mezi horami nebo na úpatích hor. A Skyway může být tady, jak jsem to vyjmenoval, no v jakémkoliv klimatu. A to je teď vlastně i ta realita toho, že my jsme postavili park, kde je minus 30 a nyní se otevírá park právě ve Spojených Emirátech, podle toho videa, tam, kde jste viděli, že se posouval ten klimatický unikár, tak kde je teplota plus 30, plus 40 stupňů. A to je právě o tom. Dovolte, abych vám představil nejhlavnější osobu, vizionáře vlastně této dopravy, který na ní pracoval cirka 40 let a vlastně prostřednictvím nás, mě, Mirka Kuchválka, vy, co tady jste, možná vy, co se připojíte, tak naším úsilím, našimi investicemi jsme tuto dopravu zhmotnili pro veřejnost tak, aby byla prospěšná s perspektivou a potenciálem pro celou zemi. Ještě jednou, Anatolij Eduardovič Junický, ruský vědec, vynálezce, generální a hlavní konstruktér naší kolejnicové dopravy. A teď mi řekněte, jestli někde tady kolem nás máte inženýry, který mají za sebou 150 vynálezů a patentů, 20 monografií, 200 vědeckých prací a další jednoznačné potvrzení toho, že tento člověk má za sebou obrovské, ale obrovské zkušenosti. Tímto já vlastně i těm mým spolupracovníkům bývalým ze Škoda Auto, vlastně i to já to tak prezentuji. Já jim to ukazuji. Pokud máte tyto vědomosti, tak ano, klobouk dolů. Zřejmě víte, o čem mluvím. Zřejmě vidíte, že ta doprava je nějakou iluzí nebo myšlenkou a je to pro vás nějakým způsobem obtížně uchopitelné. V pořádku, jdeme dál. Tady vidíte, kolik ocenění pana Junického během toho vývoje vlastně potkalo. Takže je to duše celé té technologie a já bych o něm mohl mluvit ještě hodně. Samozřejmě, že jsme se s ním osobně setkali, osobně jsme si podali ruce. A samozřejmě i v některých dalších věcech jsme byli součástí nebo byli jsme v prostoru jeho osoby. A tady jsou už ty patenty a ocenění, co pan Junický nazbíral během té doby. Jejich hezká desítka řádka. Co vlastně ta naše doprava splňuje a co propojuje? Jak říkáme, řešíme prostě dopravu čtyři v jednom. Máme osobní, rekreační, městskou, meziměstskou a nákladní dopravu. Tady vidíte nákladní dopravu. Sami vidíte i ty obrázky za mnou, které my používáme na našich prezentacích, výstavách a konferencích. Řeší globální autodopravu na celém světě. Úplně v jednoduchosti, co je i tím tou hnací jednotkou pro naše vozy? Je to takzvané motorové kolo, které je umístěné vedle ocelového kola a to ocelové kolo se pohybuje na našich ocelových kolejnicích. Speciálně to, že tyto ocelové struny, které jsou umístěny přímo v tom
obalu nosníků, v tom ocelovém nosníku, tak vlastně jsou předpjaté, tady to není napsáno, ale by tady měla být předpjatá struna. A když se to předepne ve speciálních kotevních podpěrách, tak se předepne a jakmile je to předepnuté na určitou sílu, tak se to vyplní speciálním plnivem. Tady vidíte, že tady jsou zvýrazněné tři traťové systémy a plus tři, protože pan Junický už nám představuje šest traťových systémů. Jinak hlavně důležitý a co je, aby bylo jednoznačně řečeno, jedeme nebo jezdíme na solární panely a větrné turbíny. Tohle to je přímá a reálná fotka z našeho polygonu, zkušební tratě nebo demonstrační tratě a samozřejmě tohle to všechno musí být vizuálně vidět v té realitě, že to jezdí, je to hmatatelný a to je veškerý důkaz pro veškerou veřejnost, která teď k této dopravě se připojuje. Co je doménou této revoluční dopravy? Obrovská bezpečnost, vysoká rychlost, až řeknu 500 km za hodinu, šetrnost k životnímu prostředí, nízké kapitálové náklady a obrovský komfort. Sami jste viděli na tom videu, jak ten klimatický unikár vypadal. Semiš, kůže, v podstatě to, co splňují dnešní automobilová doprava. No, ale tato doprava, kterou tady vidíte, a já jsem ji tady schválně zvýraznil, ano, to je to, co už bylo vybudováno, ale ty také někde začaly. A samozřejmě auta, ty měly ty prázdné silnice. To znamená, že my jdeme do toho prázdného vzduchu. My jdeme do toho prázdného prostoru. My jsme v té druhé úrovni nad tou železnicí a nad veškerou infrastrukturou, která právě je dole na zemi. A mezi tím samozřejmě je Skyway a nahoře jsou ty letadla a vrtulníky, ale ty mají taky svoji historii. Jako všechny obrovské gigantické firmy, které vstoupily z revoluční technologií na svět. A teď už to je pro nás normální užívat letadlo, vrtulník, železnici. Ale věřte mi, že stejně tak, jako pro nás byly nepředstavitelné výtahy v panelácích, tak stejně tak pro nás bude za několik krátkých měsíců, bude stejně tak naše technologie Skyway. Kdo si neuměl představit výtah, tak teď už to je úplně zcela normální a nikdy se podivujeme na tom, že ve třípatrovém paneláku najednou ten výtah není. Tady bych prosím zvýraznil tuto webovou stránku. To jsou hlavní webové stránky, které jsou pro nás a pro všechny veřejně dostupné a kde se dočteme, co naše technologie je, co stvárňuje, co je doménou, v jaké fázi jsme a co pro nás může udělat tato železnice. Pardon, řekl jsem železnice, ne Skyway, pardon. No a jak jeden můj investor mi poslal tento film, Ostrov. Podívejte se na něj. Je hodně starý a už v této době se nechal inspirovat nějaký scénárista, dramaturg nebo vizionář, který prostě chtěl jenom lidem ukázat nějaký tvar tohoto filmu, tak i tady se pohybují mezi výškovými budovami, stejně tak jako ve Spojených Emirátech, se to bude pohybovat mezi těmi výškovými budovami v Dubaji. To vám řeknu proč, protože tam máme už reálný projekt. No tak tady vidíte ty struny mezi těmi výškovými budovami. Prostě jenom to, že někde nějaká myšlenka byla, iluze, a ten někdo ji už umí stvárnit.
To je Anatolij Eduardovič Junický. Tady ho máte. Tohle je jedna z dalších knížek, která se jmenuje Bezraketová industrializace vesmíru. Je zatím v ruštině. My ji máme panem Junickým podepsanou, kterou jsme si na Ecofestu 17.8. nechali podepsat. A jinak jedna z velmi důležitých knížek, kterou my máme u sebe při každé schůzce, přednášce, konferenci a dalších věcech, tak je to 100 otázek a 100 odpovědí. A tady najdeme veškeré odpovědi. Já věřím, že tam jsou veškeré odpovědi. Protože z těch zkušeností, z těch otázek z celého světa, co seznamoval pan Junický, řeknu jednotlivce, pardon, musím se napít, tak z toho vznikl. Teď se mi načítá prezentace, mám i zapnuto, tak můžu věřit, že teda zapnutí... Ano, já jsem taky rád, že jsem zpět, že by nějaké tmavé síly nás tady ovlivňovaly. Pardon, vše je jenom v pozitivním duchu, takže... Prosím o znovu napojení na náš online vysílání. Načítá se to, tak musíme vydržet, aby se nám to... Dobrý den, vidím a slyším. Asi taky vidíte ty procenta, které tam najíždějí, že se to načítá, tak ona tam má prezentace, má 82 megabajtů, což je poměrně hodně dost. No je tam taky 60 slajdů, samozřejmě všechno jsou to fotky, některé jsou velké, takže to zaobírá také určité nějaké kilobajty a megabajty, aby to bylo v tom správném zaostření, tak věřím, že se všechno výborně, takže jsme zpátky. Tady to jsem vám řekl, takže jedeme dál. Ano, jak jsem jmenoval, osobní a městská i meziměstská doprava. A tady vidíte, co naše doprava zvýrazňuje, co představuje, kam můžeme jít. Ano, tady, jelikož to je demonstrační park, tak tady ty pracovní výšky jsou podle toho tak, aby se k tomu mohli místní pracovníci, specialisté, inženýři, tak proto je to postavené takhle nízko. A nahoře se může pohybovat už náš vysokorychlostní unibus.
Proč já jsem se, proč mě to dalo ten obrovský potenciál a perspektivu, že mi to dávalo, dávalo mi to ten smysl v roce 2016, kdy já jsem se, prosím vás pěkně, v podstatě připojoval na papír. To, že jsem měl tuto brožurku v ruce. To, kde bylo vidět v podstatě ty obrázky, ta vizualizace, jo, kde mi ukazoval můj kolega to, že tahle ta doprava bude prostě tou revoluční a bude jezdit. Takže tohle to mi ukazoval a já jsem jenom tak jako nad tím kroutil hlavou, no dobře, tak co pro to mám udělat? No a tady to vlastně, to je to, co ještě nebylo, to, co bylo tou vizualizací, ten ekotechnopark, to, že se to má někde zvizualizovat, postavit, zprojektovat. A na to právě potřeboval pan Junický právě ty malé investory, ty obyčejné lidi, aby jsme podpořili tu jeho myšlenku, že to je dobrý projekt, že to je skvělá technologie. Takže na tomhle tom základu já jsem se rozhodoval. A proč jsem se i rozhodl vlastně během 2 hodin, že se do tohohle projektu já zapojím? No tak to, že pan Junický v roce 2014 tento projekt dal do 15 etap, do 15 fází. No a mě to prostě seplo jenom dohromady, že vlastně tenhle ten plán vzadu, ten, co vidíte, tak to je 5letý plán výroby jednoho druhu vozidla. Začíná na 49. měsíci a končí prvním měsícem, kdy ten vůz spadne z montážní linky prodaný přímo zákazníkovi. A mně prostě tenhle ten plán dal smysl. A na tom konci té linky. Tak to bylo moje rozhodnutí a to jsou moje v podstatě technické zkušenosti, které já jsem nabyl právě v tom technickém vývoji Škoda Auto. A v roce 2014 právě začal ten crowdfunding, tou první etapou. A teď si vente, že už ten metr je stříhaný. Byl někdo u vás, od vás na tom, na vojně? Tady se taky stříhá metr. Jo, 15 etapovej se tady stříhá. No a kde jsme? Jsme ve 13. etapě. A tady, jak vidíte, Dubaj. To je přímo unikár, který je teď v tuto chvíli už bylo. Představené šejkovi města Šarže. A zítra máme přechod do 14. etapy 14/1. To znamená, že 13. etapa, která trvala, tuším, že rok trvala a byla dána do fází, také do 3 fází, tak zítra přechází 22. hodinou středoevropského času, přechází do další etapy. To znamená, že se popohnal, tak teď nevím, jestli jsem přeskočil. Jo, ano, protože jsem tady kliknul 2krát. No a to je ta vizualizace. Teď si vemte, že přesně takhle mi to pan kolega, dá se říct, i prezentoval. Hele, tamhle někde v Minsku, 60 kilometrů
Od hlavního města v Marině Gorce bude stát tenhle ten park. A kde my jsme za ty 4 roky? No všechno to tam stojí. Cena 200 milionů dolarů jsme vybrali po celém světě. Tak, aby to tento člověk, aby to stvárnil, aby to vyprodukoval, aby to postavil od základu. A tady ten park se je na bývalém tankodromu. Tam nic nebylo. Tady to vidíte, tu je pod tou jeho rukou, tam to je zelená tráva. Ale a kde jsme teď? Znovu opakuji, 16 vizualizace. Začátek výstavby na konci roku 2015. Kdy tady vidíte stroje, kdy se začalo budovat ten ekotechnopark. No ale kdo věděl, že v roce 2017 najednou se do těch etap, kde to vůbec, ale vůbec v těch etapách nebylo psáno, že začneme už komercializaci v roce 2017. To znamená, že to je druhý. Druhý, podle slov pana Junického, druhý adresní projekt, který je součástí našeho vyinvestování. My jsme těmi průkopníky toho, že tato doprava se veřejnosti ukáže. A tady i vidíte, že ve 13. etapě je rozmělněno. Ano, tady to jsou budoucí, prosím vás pěkně, tady to slovíčko, protože jinak to nejde přeložit z angličtiny, tak tady to jsou budoucí akcie, které byly rozměrněny ve 13. etapě. Ze slevou 16 násobek až 75 násobek od toho, než to bude tou nominální hodnotou, kterou nám zajišťuje konvertibilní smlouva a zároveň certifikát, který nám zajišťuje certifikát, kde je přímo psáno, tady, kde je přímo psáno, to mám obráceně, pardon, kde je přímo psáno černé na bílém, že tento certifikát má nominální hodnotu 1 dolar. A vy to teď máte možnost získat, nabít tyto uzavřené podíly kapitálové společnosti. No. Aha. Tak okolo zpátky, jestli to je ono, ano. Tady vidíte útroby celého našeho systému Unibusu. Tady to je to ocelové kolo, pardon, tady, aha, mně nejde ta střelka, jejda, mně nejde ta střelka. Nejde mi střelka. Už jo? Teda ta technika mi dneska dává, to je neuvěřitelný. Tady je to ocelové kolo, tady je to motorkolo a tady je brzda, která vlastně brzdí ty naše dopravní systémy. Ano, dal jsem tady tento obrázek, i když je tak nějak velmi obtížný, může způsobit nějakou emoci, ale prosím vás pěkně, proč se mi sem dal? No protože tyto záležitosti naší dopravu nemohou, no, teď najít to správné slovo, nemůže k tomu dojít, k těmto srážkám na těch našich dopravních systémech. Tato doprava je bezpečnější a nejekologičtější než ta automobilová. A co chci ještě říci?
Tyhle ty testy, které v podstatě každá automobilka musí provádět, to znamená opravdu i ty havárie musí simulovat, tak tyto havárie nasimulované stojí ale obrovské, obrovské množství peněz. Jedna tato zkouška stojí něco kolem 40 tisíc eur. To je obrovské množství, ale teď si vemte, že těch zkoušek se musí udělat 20. Z různých úhlů, ať už ze předu, z boku, z čela, ze stromu, prostě ze zadních částí. Ale tohleto, ta naše doprava nepotřebuje. Tohleto Skyway společnost, tahleta technologie nepotřebuje. Tak, a jedna z velkých a důležitých událostí, kterou kdo je i pouze registrovaný bez investice, tak tato informace tam je, že tři poslanci z Českého parlamentu díky našemu kurátorovi Milanovi Trčkovi, který je zodpovědný za Českou republiku a stavění týmů a struktur v České republice, tak díky jemu se dostali tyto tři lidé právě do tohoto ekotechnoparku, kde se svezli a seznámili se strunovou kolejnicovou technologií přímo na vlastní oči. Stačí to pro tu realitu, pro ten fakt, že tam teda byla téměř špička českého státu a samozřejmě vedle nich stojí František Solár, který kompletně zastřešuje celou Evropu a je tím hlavním ředitelem ve Skyway Capitalu. Určitě už jste si přečetli i ty velký písmena. Čas běží. Pan Junický přímo ze televizní stanicí RPK, Moskevská televize, kde společně s moderátorkou pohovořili, novinářkou pohovořili o strunové technologii, opět vysvětluje, ukazuje, co je naše technologie zač. Tady vidíte 17.8., že my jsme byli opět součástí, my už po 17, 18, 19 a po třetí, kdy my jsme tam byli po třetí a v Minsku jsme nedali z ruky. To je z hlavních stránek rsv.systems.com. Tady jsem úplně na konci této stránky a tady ta strunka s těmito modrými body, tak tady vidíte, že je rok 2015. Tady jsou různé události u těch modrých koleček, jsou události, které se uskutečnily. Já přejdu až na vršek této stránky a mám tam 27. října 2019. Opět tady vidíte události a tady právě vidíte tu slavnostní předání toho klimatického unikáru, ukázání té tratě šejkovi, výsosti šejkovi sultánu Mohamed Al-Kwasimi, který vlastně odstartoval tu první fázi s tím, že ta naše technologie je revoluční. A mezi těmi čárky, s těmi modrými puntíky, je 177 událostí, které jsou jednoznačnými fakty, které se uskutečnily. A opět, máme v tom prsty my. A to je to, co jsme v podstatě vybudovali na té zelené louce. Městečko Marina Gorka, Bělorusko a všechny tyhle ty systémy, vidíte, to jsou certifikované systémy.
A tady to jsou budovy, které se vystavěly a které jsou funkčními budovami v tomto demonstračním parku. Budoucnost. V angličtině future. Budoucnost. Skyway v médiích. Tohle to jsou, řeknu, vizuální obrázky z inovativního parku Šarže. A za chvilku vám ukážu, i tento park je v programu udržitelných zdrojů, zařazen do programu udržitelných zdrojů. A zároveň v tom parku je ale několik inovativních technologií, které se ukážou právě veřejnosti v době příštího roku, kdy v Dubaji bude probíhat Expo 2020. Šarža Dubaj. Tady sami vidíte, že pan Junický drží tu kolejnici, tu strunovou kolejnici v ruce a ukazuje ji přímo šejkovi, z čeho vlastně ta kolejnice je vyrobená a jak funguje. Tady je ten inovativní park a tady je náš ekologický dům, který je postavený ze dřeva. I na té střeše toho ekologického domu tak byla provedena vlastně prezentace té naší dopravy, tohoto klimatického unikáru, který tady dole je popsáno, že je to strunová technologie. Tady vidíte nejvyšší představitelé Šarže, města Šarže. Jsou tam i, řeknu, učitelé nebo vysokoškoláci, kteří tam mají založenou americkou vysokou školu, kde se má vlastně naše technologie vyučovat. A tady nahoře, ano, vidíte správně, i šejk, vládce Šarže, má udělaný Instagram na sociální síti. Je to podobný, jako je Facebook nebo další sociální kanály. A tady vlastně vidíte i jeho představení, to, že jeho výsost sultán byl uvolnil, seznámil se vlastně s dalšími zdroji v tom inovačním parku zároveň. Jsem tady asi moc dlouho, ale pro nás, pro každého je to dost důležité. Je to druhý adresný projekt právě, který se staví v obrovsky náročném klimatickém prostředí a kde pán Junický ukáže, že to může jezdit jak v minus 30, tak v plus 40. Ano, tady, jak jsem řekl, smlouva na 15 kilometrů, o tom jsem se zmínil na začátku, že to je ta komercializace. A tohleto ani pan Junický v podstatě netušil, že my budeme budovat ve Spojených Arabských Emirátech, že se tam prostě najde partner, který řekne, wow, super, paráda, my do toho jdeme. My to ukážeme celému světu, že vy to umíte. A takhle to i prohlásil hlavního města Dubaje. A znají nás po celém světě. 32 delegací z různých států. 18 velkých mezinárodních výstav, které jsme projeli za rok 2000, vlastně jsme začali v září 2016 s Inotrancem. V roce 2016 jsme začali největší železniční výstava v Berlíně 2016, kde pan Junický představil prvně, co je kolejnicová strunová doprava. Tady je rok 2018, kde ukázal a slíbil, že ukáže vysokorychlostní dráhu. To je o tom, to jsou ty skutky. To už není iluze. A tady 83 patentů v různých oblastech. A co samozřejmě
No tak my jsme tím mezinárodním silným týmem. Rozšiřujeme budovy a zabezpečujeme první technologické sériové dodávky. Viděli jste, v čem my začínáme, kde vyrábíme tu naši technologii? No ale tady to byly počítače. Tady to je počítačové aplikace. Tady to je zboží. Tady to jsou motocykly. Tady to je nějaká filmová střižna. Tady to ani nevím, co to je. Ale tyto firmy jsou na dnešním trhu obrovskými, gigantickými značkami, které zaobírají téměř celý trh, ale mají taky nějakou cenu. Ale také začaly byly také na nějakém začátku. A stejně tak, my jsme na tom začátku a vlastně musíme vytvořit určitý, řeknu, manažerský kruh nebo manažerské oblasti. To znamená, někdo musí být zodpovědný za ten ekotechnopark. Někdo musí být zodpovědný za ten vývoj, to, co se bude, řeknu, inovovat. Musíme mít také právní oddělení. Stejně tak, jako to má tady Škoda Auto, právní oddělení, kanceláře designu. A tohle to všechno my teď tvoříme. A pana Junického vidíte na všech sociálních sítích. Hlavně na YouTube kanál pana Junického, dejte si tam Skyway a uvidíte, co všechno vyjede za události vůči jednomu jedinému videu, který je poukazováno, že je to nejchytřejší a nejmoudřejší video a zná tu naší technologii a je nejmoudřejší než pan Junický, který má patenty a ocenění, já nevím, už celého světa. Jedno jediný video, který tam říká, že Skyway je iluzí. Každý chce vidět to, co chce vidět. A dovolte mi, abych osvětlil ještě otázku, zase mi to tady nejde. Už jo? Skyway na oficiálních stránkách udržitelných zdrojů, který ty stránky nejsou součástí Organizace spojených národů, ale to, že Skyway byl jmenován mezi experty udržitelných zdrojů. A je v jednom z těch programů a z cílů na udržitelné zdroje. Sami tady vidíte, že je tady 1. červenec 2019. Takže to je velmi čerstvá zpráva. Když se dostanu na stránky udržitelných zdrojů, to je v překladu trvale udržitelné zdroje, tak tam zase se proklikám na další stránky, kde vidím, že tady jsou partneři pro ty cíle, pro různé cíle. No, když budu klikat dál, tak tady v tomto kroužku je Šarža výzkum. Technologický a inovativní park. Viděli jste na tom Instagramu, že ten šejk sedí v tom inovativním parku a kouká na jedoucí unicar, který my mu ukazujeme, že je funkční a může se v něm přepravovat veřejnost? A v druhém kroužku je Skyway, že tady to je průmyslové excelentní partneři, kteří jsou zapojeni do toho programu udržitelných zdrojů. A jedna z dalších, ale zajímavých, obrovsky zajímavých, a mně to dává smysl a zapadá mi to do toho pucle, tady vzadu vidíte toho fousatého pána, který se jmenuje Steven Seagal. Je součástí
týmu pro udržitelné zdroje. To jsou oficiální stránky této společnosti. List partnerů pro udržitelné zdroje. Tady vidíte jednoho z partnerů, tady z druhého partnerů. A když se proklikáme přes ty stránky, tak se dostaneme s jedním z těch partnerů, kde je pojmenován Skyway a kde je hlavní webová stránka rsv-systems. To je to, co nás prezentuje navenek. A je to pro každého. Jednoznačné potvrzení toho, že nás akceptují, začíná nás akceptovat. A co proto můžeme udělat? Co můžeme jako jednotlivci udělat, aby jsme přispěli k tomu řešení? To, aby nám tady tenhle ten unicar mohl jezdit i tady, v té České republice. Ale nesoustřeďme se pouze jenom tady na tuto část republiky. Soustřeďme se o tom, že jsme globální, že ta doprava může jet v Nigérii, ve Vietnamu, v Brazílii, v Peru, v různých těchto obtížných oblastech, v Austrálii a dalších městech, kde nás chtějí, kde nás vidí, že jsme šetrní k tomu životnímu prostředí. To, že my ho uvedeme, my lidé ho uvedeme na ten trh. Pan Junický potřebuje tu pomoc. To, že on má nejen tuhle tu dopravu, ale ještě další obrovské projekty, které jsou šetrné k té zemi. A další. Sdílejte informace o znečištění ovzduší a o ukládání kyselin do naší sítě, do naší země. O tom to je. Bezpečnost na silnicích. Tady to je skoro, tady vidím prostě sem ten obrázek a zase je to. Prostě je to ze stránek udržitelných zdrojů, který opravdu říká tu problematiku dnešní doby, dnešního klimatu. A já jsem tento obrázek, ano, opět jsem ho sem dal, že je bezpečná, ekologická, než ta automobilová doprava. Já říkám pouze to, že tato doprava je jednou z alternativ dnešní doprava selhává, třeba právě, já nevím, v překlenutí těch rybníků a řek, nebo bažin, kde bychom v podstatě zatarasili těmi násypy, bychom zatarasili tomu životnímu, těm zvířatům, bychom zatarasili právě ty přechody. Nebo bychom narušili nějaký spodní vodní systém. Proto je ta doprava tak důležitá na pochopení, na uchopení toho, proč ji potřebujeme. Opravdu, proč ji potřebujeme. No a i v Ostravě vlastně tento program No, dobře, čukneme dál. A i v Ostravě tato společnost měla určitý vlastně přednes nebo projev díky těm udržitelným zdrojům. A proč právě v Ostravě? No tak teď tam přece jsou ty uhelné doly, kde je potřeba to nějakým způsobem ošetřit. Já jsem si i do této stránky, tak jsem si dal slovo transport.
A mně tady vyjelo 637 příspěvků. A ty příspěvky, řeknu, fakt jsou alarmující. Svět musí naléhavě podniknout kroky ke snížení dalších 25% předpokládaných emisních věcí do roku 2030. A my v podstatě budeme za pár dnů, za pár hodin, budeme v roce 2020. Což znamená, že to je 10 let snížení emisních zátěží pro naši zemi. A co pro to můžeme my udělat? No, podpořit. Dejme tu pozitivní energii našemu projektu. Podpořme tento projekt. A co se tam fakt píše? Jako já jsem úplně, řeknu, nad tím plakal, jako, že co se dá najít na těchto stránkách, ale to jsou stránky, které, dá se říct, já jsem k ním došel, nesednul jsem si k té Wikipedii nebo k internetu a to jsou speciální stránky, které se jen tak pro každého nezobrazí. Protože samozřejmě, jakoby proč? Protože tady je o tom, že ty emise, že ty spalovací motory se tady samozřejmě objevuje nějaký protipól. Jo, to je všechno spojené samozřejmě se vším. Jo, životní prostředí vyzývá k zastavení toku špinavých paliv, vyčištění světa. Světový den v Londýně, kdy se měla asi a zřejmě už se zastavila, protože tohle to jsou stránky před pár dněmi, které jsem navštívil. Díky celosvětové automobilové flotile v důsledku zvýšení trojnásobného množství, tak se zvýšily skleníkové plyny a rostou vlastně rychleji a rychleji. A to je ta výzva na životní prostředí a na program. Tady, jak jsem vám se zmínil, Steven Segal, který je členem té skupiny na udržitelné zdroje, který nás navštívil v červenci 2019, byl přímo v Ekotechnoparku. Sami víte, že on sám můžeme něco změnit. Sociální sítě, dal jsem to sem proto, ano, je tady naše vlajka v roce 2019, Ecofestu. Když si tam dáte Ecofest 2019, vyjede vám spoustu, ale spousty příspěvků, které na tomto kanálu jsou. Letecký časopis Belavia, který upozorňoval, propagoval nás, že před srpnem letošního roku, že je v Marině Gorce nějaký Ecofest s dopravní novou inovativní systémem. Jo, takže tady je rozhovor pana Junického s Michalem Kiričenkem, že tato osoba, která je úzce spojená s Organizací spojených národů a je, řeknu, vlivným členem právě na posouvání určitých strategických věcí právě uvnitř OSN, tak on je nějakým tím propagátorem právě na posun té naší technologie. A tady je rozhovor pana Junického, kde byl na otázku položení v podstatě, jak to bude s našimi podíly v dnešních týdnech a měsících, jestli budeme přecházet velmi rychle do těch etap a jestli se třeba uzavře už tato startupová fáze do kmenové společnosti. Takže všechno tohle existuje, všechno tohle je dostupný právě na těch sociálních sítích. Tady sám pán Junický demonstruje,
větev, kočka, sol, jakýkoliv zvíře nebo cokoliv by se vlastně objevilo před tím naším dopravním systémem, tak by se to zastavilo. A pokud by náhodou se stalo, že by nějaký vandal nebo něco by chtěl vlastně narušit ten skelet, tak když by se rozeběhnul vlastně proti tomu unibusu, tak ten unibus začne couvat. Prostě začne on sám prchat před tím, tak se mi to tady objeví, cvak. Tady máme, no tak jasně, rozumím, jenom mě to tady tak nějak jako se také seká, ale to je na tom, jestli i těm ostatním, jestli to můžou potvrdit, že u nich to je v pořádku, dejme tomu. A u tebe, Jirko, že tam je, může být nějaký softwarový, nějaký brzdič. Jo, takže tady máme sešlost v 10. měsíci, kde jsme se sešli s vietnamskou komunitou a vlastně s investory také, kteří jsou velkými, ale velkými podporovateli společnosti Skyway jak ve Vietnamu, tak i tady v České republice, respektive v Praze. A jasně, dobře, tak rozumím, jen to tedy asi nedokážem ovlivnit, nebo se někde něco děje na cestě. Takže tímto se vám omlouvám. Vidíte sami, že já i s tou střelkou tady nějak tak také mám všelijak, že mi jde a nejde. Jinak dovolte mi, abych opravil, prosím, omlouvám se Igorovi. Já jsem zmínil, že on je ze země ukrajinské, ale on je z Ruska. Opravdu je to ruský člověk, takže tímto uvádím Igora do správné země. Zařazuji ho do správné země, Igor Lucevič, který pro nás v podstatě dělá tu podporu pro Česko a Slovensko. Možná, že jsem tak moc. Nejde. Tady tímto bych chtěl jenom říci, že jsme teda i Skyway Capital měla interní plány a pro nás to byl takový osobní růst, osobní rozvoj, kde jsme se setkali s mentorem a s koučem světové třídy, který vlastně působí v baltských zemích a má 25 let. A v březnu 2019 jsme tento seminář ukončili. A to je to, co naše doprava řeší a zároveň to, co teď tady vy vidíte, tak to je ta skutečnost. To je to, co je zhmotněno. To je náš majetek. To je náš majetek. My jsme spoluvlastníky této technologie. To znamená, kdo si koupil jakýkoliv podíl, tak tady je metr, centimetr, kilometr. Každý je součástí tohoto systému, spoluvlastnictví těchto dopravních systémů. Je toho málo? 11 dopravních druhů
za 4 roky a 6 traťových systémů za 4 roky, co v podstatě ani žádná automobilka v tom vývoji jednoho druhu neudělá podle toho plánu, který já jsem vám ukazoval. To je nákladní doprava, která řeší tento systém. Může řešit i námořní dopravu, přepravu námořní dopravu, nebo sypký materiál, nebo přepravu námořních kontejnerů. A toto může řešit těžbu vlastně nerostného bohatství s tím, že tady dole nemusí jezdit ty spalovací motory, ty nákladňáky, ty těžké vozy a přepravovat tu zeminu nebo ty nerostné bohatství. To je realita. To jsou reálné obrázky. To, že tento unicar existuje, tento unibus, tento vysokorychlostní traťový systém, toto všechno je v realitě. A tady jsou ty odpovědi na ty otázky. Proč jsem do Skyway investoval? Já měl ale na začátku úplně jiný rozhodovací smysl. Já jsem investoval proto, protože jsem podpořil myšlenku generálního konstruktéra Anatolie Junického. A věřte mi, že jsem udělal to nejlepší rozhodnutí v mém životě. A proto vlastně jsem teď tady před vámi v tomhle online vysílání, protože mi to umožnila společnost, umožnili to moje vědomosti, umožnili to moje vědění, které jsem vlastně během těch 4 let já nasál do svých zkušeností. A jinak pro každého to, že před 4 lety já jsem udělal to rozhodnutí, tak i ty ostatní můžou udělat to rozhodnutí teď a můžou změnit i ten konec. Ano, změní i ten konec. To, že tam půjdeme mnohem, mnohem dřív. My jsme byli 4 roky trpělivě v očekávání. A prostřednictvím nových a nových investorů samozřejmě jdeme do toho uzavření té startupové fáze. A co nás jedině omezuje? Vidíte tady toho po vaší pravici, vidíte tohohle toho běžce? Co je v podstatě tím limitem jenom pro nás? To přemýšlení, ta mysl. Mysl, ne oči. Oči to vidí. Oči vidí, že tam byli 3 poslanci. Oči vidí, že to jezdí. Oči vidí, že šejk a vládce Šarže, že se byl přesvědčit o tom, že v tom inovativním parku to jede. Oči jsou důležité proto, aby ta mysl zareagovala tak, aby se ten projekt ještě dále rozvíjel mezi lidstvo, mezi obyčejné lidi. Já vám děkuji teď, v tuto chvíli, za představení této technologie a levici. Uvidíme, jak se mi tady objeví. Už se mi objevila. Asi se to opravdu seká. Tady to byly 3 lidé, kteří založili Apple. Tady to je pan Zuckerberg, který založil Facebook. Jinak startupovou fázi pana Zuckerberga byla 8 let. A 2 roky na veřejném trhu
trvalo to, že z jednoho to jsou dohledatelné cifry. Že během 2 let z jednoho dolaru vystoupily podíly versus akcie na $50 během 2 let. V roce 2012 byl umístěn Facebook na veřejný trh s $1 a v roce 2014 to mělo cenu $50. Tak si představte, že teď získáte, to vám řeknu později, protože vám to ukážu na příkladu. No a tyto obrovské společnosti vlastně bojují o ten žebříček úspěšnosti na světovém trhu. A vidíte tady, že tady je Toyota, tady je Mercedes, ale co se vlastně v dnešní době nejvíc využívá? Telefon, Apple, počítače. Co teď máte před sebou v tom počítači? Máte tam Google? Můžete se podívat na Google, na ty informace, na strejčka Google? Vygooglovat si tam je a znamená? Vždyť tam ty lidi jdou v podstatě, když se probudí ráno, tak už čerpají informace. No a z toho Google jsou různé společnosti, kde si vy necháváte opět, tak si vy najdu na tom Google, si najdu, jaký nejlepší telefon se v dnešní době vyrábí. Tak si ho nechám poslat přes ten Amazon. Microsoft, to je to, co máte tady uvnitř, tady v tom počítači. A ten věčně dělá ty upgradey, aby se to koupilo. A vy jste teď v tuhle chvíli v největším biznisu, který je nazýván doprava. Protože ten Amazon to musí také někam dovést. Protože když si koupíte nějaký ten přípravek nebo tu aplikaci do toho Microsoftu, tak si taky proto musíte dojet. A to jsou ty otázky. Neobjevuje? No, tak. Toto jsou slova pana programech, tak si dejte teď v tuto chvíli dohromady, co já jsem vám teď tady v tuhle chvíli ukázal a předvedl. Ty největší životní šance se objeví vždy jen krátce. Jedna věc je ale jistá. Stejně tak, jako tady vzniknou dvě skupiny lidí, to, že je důležitost. Máte tady ty správné informace k tomu, abyste mohli zareagovat, co možná nejdříve. Je to o tom, mám zde příklad, kde
ve 13. etapě, třetí fázi, která bude končit zítra 22. hodinou, což je 23 tisíc korun. Teď si vemte, že tady vy získáte 33 tisíc podílů této společnosti a v předcházející etapě to bylo 36 tisíc podílů. Bylo to ve fázi 2. To znamená, že teď už tady v podstatě jste 3 tisíce podílů mínus. Kolik bude mínus podílů po zítřejší ukončení 13. etapy /3? No to nikdo neví. Ale můžeme počítat, že to může být do 50%. To znamená, že pokud je teď v tuto chvíli tady 33%, tak v tomto stabilním balíčku, takhle pojmenovaném, může být třeba 17 tisíc podílů. Řeknu do 50%, je to moje domněnka. Takže tady vytvářím nějaký obraz jenom. Ale teď si vemte, že z těch dnešních platných 33 tisíc podílů, když se to převrátí na jeden dolar, to znamená, jako začal Facebook, na jeden dolar, tak to v té hodnotě za 3, 4 roky, 5 let, někdo spoří, má stavební spoření na 6 let, ale co když ta hodnota tady bude za 2 roky? Z 23 tisíc korun máte 700 tisíc korun. A máte ty informace o tom, že budujeme? Že je to reálný, že jsou tady fakta, které tady jsou úplně nespochybnitelné. Ale teď si vemte právě za těch 3. Já jsem měl 4násobek kolik bych dostal asi na konci mého věku 60, 65, kdybych šel do důchodu. Můžu to tak odhadovat, že by to bylo 300 až 400 tisíc korun. A to je můj roční plat. To byl ve Škoda Auto můj roční plat. To znamená po odečtu mých závazků, úvěrů, hypoték, leasingů, to, že bydlíme a tak dále, tak jsme na 200 tisících ročně. Jak bych to řekl, čistých financí, čistých peněz, který já jsem mohl využít pro svůj nějaký, pro svoje výlety, pro svoje hobby, pro cestování a tak dále. Dnešní době stojí zájezd. Třínedělní špičkový 100 tisíc korun. Ale to byla moje roční výplata. Tady je příklad, že v 5. etapě iluze, myšlenka, si lidé mohli obstarat 1 200 000 podílů za 50 tisíc korun. Ve 13. etapě tato částka činí 23 tisíc dolarů. To je asi tak 500 000 korun. A dostanete 1 200 000 podílů. A je tady 1,50násobná sleva.
Nám se ty podíly stále zhodnocují, protože jdeme do té nominální hodnoty jednoho dolaru. To je důležité, také tato informace je důležitá. A víte, co vám povím? Včera jsem dostal informaci, že na vlastní oči jeden z investorů viděl několik těchto plateb. To znamená, že to je 100 tisíc dolarů. 100 tisíc dolarů. Teď jsem úplně to, takže vemu 100 tisíc dolarů krát 23 je v českých korunách, že někdo dal 2,5 milionu, 2,5 milionu za tento balíček. Několik lidí, několik desítek lidí. Ale tlačím zpátky, tak. Je tady i studentský program a dětský. Korun. A teď si vemte, že to dítěti je 10 let, nebo 5 let, nebo 2 roky. A teď si vemte, že za 10 let, teda kdy mu vy tento balíček poskytnete, tak on bude mít 23 milionů korun. V podstatě životní start do nějaké krok prostě do toho svého života. A tady na hlavních stránkách Skyway Capital je to, co bych opět i rád. Je to jedna z nejdůležitějších věcí, která je teď v tuto chvíli jednoznačná. To znamená, že my se stáváme, pokud se připojíme do této technologie, tak my jsme spoluvlastníci veškeré technologie, které budou úspěšně implementovány na veřejný trh. A každý z těchto investorů budeme vlastně z každého tohoto projektu půjdou ty zisky, ten profit, to zhodnocení. Po 15. etapě, taková příležitost už nepřijde. Maximálně v nějakém novém dalším projektu, úplně jiném třeba. Naše rozhodnutí přímo závisí na tom, jak ovlivníme samozřejmě sami sebe a jak ovlivníme i naše děti, naše vnoučata a eventuálně tu naši budoucí jistotu, která v této technologii je. Jak my ji využijeme. A ty příležitosti přicházejí velmi krátce, v krátkých intervalech. A oni se také mění, ty intervaly. Můžeme samozřejmě i toto využít v rámci třeba charitativních věcí. Jo, podpořit, že dostaneme i tu možnost, příležitost právě prostřednictvím těch našich profitů, které za pár
měsíců, do ani neříkám, nebo prostě za pár let. To není už, teď jsme 4 roky prostě v tom sledu těch událostí a sami vidíte, kam se to za ty 4 roky posunulo. A tady chci jenom ukázat, že v 8. etapě ta část toho podílu, ten jeden podíl, byl za 0,006 dolarů. Tady ve 13. etapě je to, už je tady jenom jedna nula za desetinnou čárkou. A ve 14. etapě ještě tam bude teda ta jedna nula, ale samozřejmě běží to k tomu, k té nominální hodnotě, k tomu 1 dolaru. A teď je tady spočítáno, to je fakt, že mezi 5. a do 14. etapy bylo už zhodnocení 1600%. To znamená, že každý rok bylo zhodnocení mezi rokem 2015 až 2019, tak bylo zhodnocení 416%. Dostanete tohleto procento v našich bankách, v našem českém systému? Já jsem fakt rád, že jsem udělal to rozhodnutí. Ano, jsou to čísla na papíře, ale stejně tak, jako když půjdete do banky nebo do fondu, tak oni vám tam vypočítají, řeknu, nějakou reálnou hodnotu z toho, co byste za ten rok z vašeho vkladu mohli udělat. Ale z mých zkušeností, vlastních zkušeností, jsem u několik fondů byl a ty rizikové fondy nabízely cirka kolem 7-10% ročního zhodnocení. A já teď tady mám svý zhodnocení, protože já jsem byl v roce 2016, tak já tady můžu říci, že já tady mám 1000% zhodnocení za ty 4 roky. Stojí to za to? Stálo to za to se připojit? Já věřím, že ano. Ale tyhle ty společnosti nás nemohly ovlivnit. Nikdo nám o tom neřekl. No a vemte si, že oni taky měli ten časový vývoj k tomu, aby tam mohli dojít. Ale teď si vemte, že máte tady to mimino a vy mu založíte za 100 dolarů, mu založíte ten balíček, ten je za 500 dolarů, mu založíte a za 18 let, až on bude plnoletý, tak by tam měl, já nevím, řeknu prostě 2 miliony dolarů za 500 dolarů za 18 let. Bude to stát za to, i kdyby tam byla polovina nebo desetina toho. Ale vy mu založíte úplně, úplně jiný způsob financování. Největší biznisem na celém světě je doprava. I v době válek, prosím vás pěkně, jste viděli ty přesuny těch dopravních technik, jak nahoře, prostě v oblacích, tak i dole na zemi, na železnicích. Jen si to představit. Samozřejmě, že jsme v civilizovaném světě. Před desítkama let prostě byly tady nějaký tmavé síly, které chtěly mocnit Ameriku, Indii, já nevím, co všechno. Ale teďkon se to všechno srovnalo. Samozřejmě jsou tady stále ty vlivy těch mocných lidí. Ale oni teď nemohli ovlivnit to, že my jsme využili tuto příležitost a vstoupili jsme do této společnosti a jsme ji vlastně ji nějakým způsobem ji podporujeme teď. Ale už to není, ani to není o tom 1 milionu vkladu, abyste měli těch 23 milionů korun. Viděli jste sami na tom dětském balíčku, že za 13 tisíc korun a za 3, 5, 10 let by tady
tahle ta částka mohla být v tom reálu. Že to není o tom vkladu třeba. A ty podporovatelé jsou, ale tito lidé podpořili Skyway opravdu v rizikovém období. Opravdu. Nic víc, nic míň. Máme i ty naše vzdělávací programy. Společnost Skyway Capital všechny tyto programy podporuje. Takže je to jenom na každém z nás udělat nějaký krok, nějaké rozhodnutí a můžete se dostat do té fáze spolupráce. Tady jsme byli také na jednom sezení vlastně nejbližších lidí, kteří posunují náš Skyway projekt veřejně. To znamená, to jsou všechno veřejně prezentující lidé, kde si ucelujeme ty informace o tom, co je potřeba udělat pro nové klienty, pro nové partnery. Tady máme přednášku v Přerově, kde přednášejícím je moje Dáša Chlebíková. Je partnerem jak v životě, tak i už 4 roky. Tady jsme v Kosmonosích u Mladé Boleslavy, kde máme nádherné prostředí hasičské klubovny. Já vám děkuji za pozornost. Věřím, že informace byly dostačující, nějaké novinky tam byly, pozvání na konferenci bylo, teď sobota, neděle. Poslanci České republiky tam byli také zmíněni. To je i ten první. Informace určitě dostanete prostřednictvím našeho kabinetu nebo webové stránky Skyway Capital, kde jsme v událostech, kde uvidíte veškeré webináře, které tam jsou, i offline události. Takže určitě sledujte tyto zprávy a tímto se s vámi loučím, vypínám nahrávání a mějte se, přeju vám.